Takže snažte se prostě využít těch našich stránek, aby to bylo lepší. Hrajeme furt ze zádu, jednoduše, další rychlý nákop, přesuneme hru dopředu, jo, a jedem, za balonem a jdem do akce, pojďme. Jako jeden mača, pojďme dneska. Dneska musí být 3 body. Taky, pojď buď na tu hleba. Dobrá! Fandíte fotbalu? Během sezóny můžete navštívit domácí zápasy místního fotbalového klubu v tradičním termínu neděle od 10 hodin. Fotbalový klub Dolní Životice aktuálně nastupuje ke 40. sezóně v okresních soutěžích. Na návštěvnost zápasů si klub nemůže stěžovat. Pobavit se přijdou dospělí i děti. Hřiště a zázemí klubu poskytuje hráčům i fanouškům výborné podmínky pro sport i zábavu. Samozřejmostí je občerstvení v klubovně. Během roku pořádá fotbalový klub další kulturní akce, například karmášovou zábavu a začátkem roku ples v místní sokolovně. Tak dnešnímu utkání pro diváky byl super zážitek. Hralo se na vrch důle. Jo? Vy jste měli víc ze hry, mohli jste dát 6-7 gólů, ale jste bohužel nedali. Nejvíc si vás poznamenala ta srážka, kde přijela sanitka, že byl zraněný hráč. Ano. A jinak, kdybyste dohali ty branky, tak jste mohli klidně i vyhrát. Jo? A ten krásný závěr byl pro diváky, že to skončilo remízou.